Dobrý večer, vítejte na dnešním semináři, který pořádá Google Edu Group České republiky. Google Edu Group je otevřené společenství učitelů, kteří mají rádi technologie, kteří je chtějí používat ve výuce, rádi se učí nové věci a co se naučí, to také rádi předávají ostatním. GeekCher je součástí GUK České republiky a tvoří ho několik skupin. Tento webinář si pro vás společně připravili skupiny GEK Učte s Vámi, GEK Učte s námi a GEK Děčín. Jsme také rádi, že i dnes máme skvělého mediálního partnera a je jim Dotekománie, průvodce světem mobilních zařízení a technologií a děkujeme tímto za spolupráci. Já jsem Jitka Rambousková a budu vás dnešním webinářem provázet. Jako dnešní hosty bych chtěla představit Martina Lánu za GEK Děčín a Slávka Horu za GEK Učte s námi. Než předám slovo pánům, tak chci upozornit, že všechny zmiňované aplikace budou po skončení webináře k dispozici se všemi odkazy a také upozorňuji na možnost klást otázky, které se budeme snažit během webináře zodpovědět. Tak a nyní už předávám slovo do Děčína. Martine, je to tvé. Děkuju, tak já se takhle nazdílím obrazovku. Tak, pustím si prezentaci. Tak, jenom si potvrdím, že mě vidíte. A slyšíte? Vidíme, slyšíme. Výborně, tak začneme. Tak jdeme na to. Takže už jste slyšeli úvod, víte, kdo jsme. A já v začátku bych rád představil vůbec, o čem dneska se budeme povídat. Tématem je rozšířená realita. Pokud jste ten pojem ještě neslyšeli, tenhle pojem, tak je to augment reality, zkráceně AR, a v podstatě označují se s ním používané, je to označení používané pro reální obraz světa, doplněného digitální informace a virtuální objekty. Pokud vám to přijde trošku složité, tak my vám to dneska pokusíme se rozkrýt. Jaké vidíme využití té rozšířené reality ve výuce? My jsme tak na začátku tady dali takové tři jednoduché myšlenky. V podstatě nám to může výrazně zlepšit a obohatit učení prostřednictvím vlastních interaktivních zážitků, a to nejen našich, ale hlavně našich žáků. Můžou vlastně experimentovat, zkoumat zajímavé věci, můžou některé věci i vytvářet, což vám dneska chceme ukázat. Můžou si hrát, už Komenský to říkal, učení hrou, a ukážeme vám dneska i učebnice nebo knihy, které využívají rozšířenou realitu. Co je na rozšířené realitě hezké, tak jsou to geotagované informace, které můžeme umístěvat do nějakého reálného prostoru. Pokud si nedokážete představit, co jsou to geotagované informace, tak jsou to informace, ke kterým jde přiložit nějaká zeměpisná poloha, to znamená, můžeme ji umístit kdekoliv na Zemi a na tom místě se nám ta informace může zobrazovat, ať už v podobě textu, obrazu, zvuku, videa. Využívá vlastně GPS a můžeme třeba QR kódy používat. A my vám dneska budeme ukázat spoustu virtuálních 3D objektů, některé budou animované, některé budou repliky historických věcí, které neexistují nebo které můžou existovat, věci, které jsou drahé, my bychom je běžně neviděli, ale můžou to být věci nebezpečné, křehké, těžko dosažitelné a my je právě díky té rozšířené realitě a těm 3D objektům můžeme ukázat dětem. Tak, já jsem si připravil aplikace, které jsou pro Android, ale pokud pak podíváte se do tabulky, tak zjistíte, že i pro iPad. Tak já, když jsem se s rozšířenou realitou setkal, tak to byla první aplikace, která se jmenuje ColorMix, což jsou vlastně říkám, oživlé omalovánky. V podstatě si vytisknete takovýhle obrázek, ten si vymalujete a pomocí té aplikace ho obživíte. Ale to obživení já nechám na Slávkovi a pustím se do další. Tak, aplikace Landscape AR, to bych vám rád představil. Vlastně objevil ji můj kolega Radek Špáta. A mně se hrozně líbí, já jsem ji nazval Temné vrstevnice, tak se pojďme podívat, jak takováhle aplikace vypadá a co dokáže. Tak, aby jsme s ní mohli pracovat, tak potřebujeme vlastně tušku a papír, fixu a nějaký pozadí a vlastně vysvětlujeme, jak fungují vrstevnice. Nakreslíme si ostrov. Takže pomocí fixu nakreslíme vrstevnice, nakreslíme ostrov. Jsou to vrstevnice. Vrstevnice jsou vlastně čáry, které spojují místa se stejnou atmorskou výškou.
A pomocí nich se takhle nakreslíme jednoduchý ostrov. Dáme tam dva vrcholy a ještě si k tomu přikreslíme takhle několik menších. Takže si vytvoříme takové jednoduché souostroví. Tak ještě jeden. Tak, dáme vyšší vrchol. Tak ještě tady namalu jeden ostrov s poloostrovem. Martina, já tě jenom poprosím, vypni tomu videu zvuk. Malinko ho slyšíme, dneska výjimečně ho slyšíme. Dobře, tak já ho vypnu. Tak. Tak, nakreslíme si tu vrstevnici. A když je takhle máme hotovou, tak si vlastně vezmeme tablet a s pomocí toho tabletu si to zobrazíme. Tak to je aplikace Landscape Air, takhle vlastně vypadá její prostředí. Vlastně ona už se nám teďka automaticky pokusí rozeznat to, co je nakresleného. Vlevo vlastně máte menu, které vlastně může to automaticky rozpoznávat, když se o to snaží, je to tady vidět. Jakmile mi zmodrá ten rámeček, tak už to rozpozná. Teď se to právě stalo a já pomocí toho skenu můžu vlastně probít na skenování, to teďka proběhlo. A rázem se mi objevily ostrovy, které jsem si nakreslil, takže vidíte, že tam je ten můj ostrov s dvěmi vrcholy, vidíte tam to souostroví a vidíte tam ten ostrov s tím poloostrovem. Tady pomocí tlačítko sluníčka můžeme zapnout vlastně stíny, pomocí tohle dalšího tlačítka se vlastně můžeme přiblížit naše vytvořené hory, můžeme si ty ostrovy můžeme si je prohlídnout. Tahle ta nabídka nám vlastně dělá pohled jakoby ze zhora. A po pravé straně máme fotoaparát, pomocí něho vlastně já si můžu uložit, vyfotit si, vlastně uložím si do tabletu, nebo můžu sdílet ten výsledný ostrov. A pokud se vrátím, tak já jsem se tady připravil ještě jeden podklad, tady byl takový nakreslený, v podstatě tak jakby umělecké dílo a zkusíme se ho taky načíst. Je jasné, že teď se nám nenačte, budeme se muset zase vrátit do toho menu, a znova nechat rozpoznat to, co je nakresleno. Vidíte, tak na chvilku se nám to podaří. A zase si to naskenujeme. Tak už se to rozpoznalo. Proběhlo skenování. Tak ostrov se nám zase objevil. Takže teďka vidíte vlastně ostrov, který vlastně připomíná jakoby nějaká zvířata. Takže tahle aplikace ukazuje reálně, jak vlastně fungují vůbec vrstevnice a děti si můžou nakreslit vlastní ostrovy a podle toho poznat, jak to funguje. Tak druhou aplikaci, kterou jsem si vybral, která se jmenuje Solar System. Je to vlastně jakoby taková jednoduchá aplikace, která nám představuje sluneční soustavu. Tady vlevo vlastně vidíte ten market, to je jakoby podklad, který si musíte vytisknout, tak když vlastně tu aplikaci spustíte, tak uvidíte jednoduchý pohled na sluneční soustavu a tady už se nám objevila a vidíte, že vlastně podkladem je to vytištěný obrázek a zároveň hnedka se nám vlastně načetla ta sluneční soustava, která se pohybuje. Aplikace je poměrně jednoduchá, pomocí této volby vlastně můžu zoomovat, přibližovat si ty objekty a udalovat, takže takhle se můžu podívat detailně na slunce. Vidím tam vlastně pohybující se planety, můžu se takhle na ně podívat, můžu si stopnout, takže teď jsem se zastavil Zemi, musí prohlídnout, vidím tam vlastně i naší oběžnici Měsíc, zase můžu spustit, zase oddálit, tady vlastně se nám pohybuje pas asteroidů a tady jsou vlastně naše velké planety Jupiter a Saturn, i s těmi prstenci, můžu se takhle, jak jsem říkal, k ním podívat, vidím, že se nám třeba točej, pohybujou. Tak vlevo mám nabídku, kde mám vlastně planety, tak se můžu podívat, takže tady je třeba vidět Země, Jupiter, vlastně mám takový krátký popis, obrázky a ještě tady zobrazím Zemi, tady je třeba vidět snímek vlastně z povrchu Měsíce. Je to opravdu jednoduchá aplikace, ale myslím si třeba první stupeň vlastivěda nebo základní o pohybech planet i třeba pro šestý stupeň, případně ve fyzice, nám může velmi dobře posloužit, aby děti viděli. Takže takhle se ještě přiblížíme na konec sluníčko. Takže to byla aplikace Solar System. Tak další je Spacecraft 3D. Tak tato aplikace, já takhle ji pustím, tady mám to rovnou ukázáno, takže když si ji vlastně spustíte, tak vypadá takto. Co budete potřebovat, budete se potřebovat nějaký podklad, to znamená, které budeme načítat, můžeme ho takhle získat rovnou z té aplikace, tak nám to může přijít e-mailem, nebo si ho rovnou můžeme stáhnout z zařízení a následně ho pak můžeme vytisknout.
Tak já se teďka přepnu a tu aplikaci si spustím, takže tady je vlastně vidět to, co jsem se vytisknul. Já jsem si takhle už připravil jeden menší, který budu teďka využívat. Tak vlastně spustíte si Spacecraft a vyberete si, tak máme 16 modelů a já vyberu první, to je Curiosity, což je vesmírná laboratoř, která nám teďka cestuje po Marsu a takhle si ji hezky načtu. Tak, takhle vlastně vypadá. Já vlastně s tou aplikací si můžu takhle okolo ní chodit, můžu si ji třeba otočit, jakoby objekt třeba o 180 stupňů, můžu si ji pomocí další volby přibližovat a oddalovat, můžu také pořídit její fotku, ale to teďka dělat nebudu. A některé modely mají jakoby další ovládání, to znamená, můžu třeba tady vytáhnout robotickou paži, můžu s tím vozítkem pohybovat, to znamená, tady se rozpoje třeba doprava, doleva. Pokud má více částí, tak vlastně i ty další volby, což budu ukazovat, takže třeba tady vytáhnu další, vlastně, který potom využil laser. A pak jsou tady nějaké menší části, kterými teď se právě tady pohybuje, s kterými také můžu hýbat. Takže ještě jednou ho necháme otočit, takže vlastně tak nám může obžít a my se můžeme detailně zkoumat, přiblížit se, podívat se na ní zblízka, zepředu, zezadu. Tak mám tady základní informace, to znamená, pokud se na to íčko, co jste viděli, tak si vlastně o něm můžu přečíst i základní informace. Tak já zkusím načíst ještě další model, to je další robotická geologická laboratoř, která se jmenuje Opportunity, zase namířím si, jsou vlastně všechny modely schované v jedné značce, tak v tom podkladu, tady zase nechám si rozložit tady to. To je vozítko, které vlastně od roku 2003 zkoumá vlastně také Mars a původně vlastně tam mělo být jenom na 23 měsíců, ale už tam vlastně zkoumá ten Mars nějakých 14 let. Takže zase můžu s tím modelem takto pohybovat. V tom spacecraftu vlastně takto pohyblivé modely jsou tyto dva. Takže tady ještě třeba nechám věc to robotické rameno, které má. Tak zase můžu si ho otočit, tak aby to třeba bylo lépe vidět, takže zase jde ten model se k němu zase přiblížit, podívat se. Tak a ještě načtu jeden, abyste viděli nějaký ten třeba z těch nepohyblivých, tak je tady třeba Hubbleův teleskop, který máme zase ve vesmíru a dodává nám obrazy vesmíru, které nejsou ovlivněné zemskou atmosférou. Vlastně výrazně nám přispěl ke zkoumání vesmíru. Tak teď už se nám model načet. Já jsem teďka použil ten větší, to znamená, ten model je potom trošku větší. Takhle se ho třeba ještě natočím, aby jsme ho viděli. Takže tohle je Hubbleův teleskop ve vesmíru. Takže to byl Spacecraft 3D a zkoumání vesmíru od NASA. Tak, přepnu se dál. Tak, tohle je taková jednoduchá aplikace Treklabs Atlas Robot Animator. Zase tady vlastně vlevo vidíte, jak vypadá ten podklad, který si můžete vytisknout. A aplikace je poměrně jednoduchá. Vlastně vy si volíte části robota, třeba paže, nohy, hlavu, trup, vlastně pomocí tady těch táhel, s nima pohybujete, otáčíte, natáčíte, ovládáte s ním prostě jednotlivé části robota. Tady dole vlastně máte nabídku, teď jsme právě uložili to, jak jsme s ním hýbali a můžeme si to prohlédnout, takže nám takhle robot hezky může obžít a zatancovat. A já takhle postupně vlastně můžu toho robota programovat a když ho mám hotovýho, tak celý ten program se takhle můžu spustit. Takže je to taková aplikace trošku pro zábavu, vlastně může zabavit děti. Tak a pak máme, ještě mi schází dvě, tahle aplikace se jmenuje Histors AR, vlastně je velmi jednoduchá, stáhnete si tři takovéhle značky, vidíte, já tady jsem se takhle umístil do přírody, takhle mi leží na zemi, aplikaci namířím a objeví se mi tady tito tři válečníci v plné zbroji, to znamená, jaký bojovník zkuší, máme tady rytíře, máme tady asijského válečníka, oni se drobně pohybují, v podstatě jsou velmi realisticky uděláni, můžeme využít v hodinách dějepisu, když se bavíme o třeba nějakých válcích a válečnících, jaké měly dobové zbraně, případně napadá čeština, popis osobnosti, můžeme se vymyslet tomu nějaký příběh, kde by ten rytíř mohl vystupovat.
Tak a poslední mnou představená aplikace se jmenuje Veltrusy ostrov pokladů. Jedná se o geolokační mobilní hru, která byla navržena právě speciálně pro lokalitu zámeckého parku Veltrusy. Když si ji vlastně spustíme, tak vidíte nějakou mapu, vy se vlastně začnete pohybovat opravdu tím prostorem a když se dostanete do nějaké lokality, kde je ukryt nějaká hádanka, případně úkol, tak se vám automaticky spustí. Vlastně je to pojmaté celé multimediálně, to znamená, máte tam nazvučené, povídají, hrajou a vlastně úkolem je na konci najít poklad. Ta aplikace velmi často právě využívá rozšířenou realitu. Mně se na ní hrozně líbí to, že vlastně nám přenáší tu výuku opravdu mimo budovy a Slávek bude ukazovat právě jakoby další možnosti, jak využít. Takže tohle je za mě všechno, já se s váma loučím, děkuji za pozornost a předávám tímto slovo Slávkovi. Já než se to Slávek všechno připraví, já Martinovi moc děkuji. Upozorňuji všechny přítomné diváky, že pokud mají nějaké dotazy, tak můžou položit otázky a klidně po skončení webináře, až Slávek skončí svou část, na ně určitě Martin odpoví, protože nám nikam neodejde. Takže se nebojte a ptejte se. A takže já poprosím Slávka, pokud tam je ještě stále, Slavku? Já tady stále jsem, slyšíme se? Perfektní, tak je to všechno tvé, taťka. Perfektní, takže já se to tady trošku spustím. Takže nejdřív sdílení obrazovky. Tak. Spouštíme sdílení obrazovky. Já tady mám trošku takový jiný systém, který se jmenuje R-server. Takový prima program, který propojí váš počítač s iPadem. Tak, mělo by nám to fungovat. Tak, vidíme mou obrazovku iPadu? Ne, zatím ještě ne. Zatím ne. Zatím ne, tak ještě chvíli to zkusíme. Ještě nic? Ještě stále, tak zkusíme tohle. To je vždycky jako na potvoru, že jo, když se něco řeší, tak nám to nefunguje, protože při zkoušce to fungovalo naprosto perfektně. Můžeme odsouhlasit, jsme svědci, že ano. Dobře to bylo. Tak, mně se na MacBookovi točí duhové kolečko. Tak to my nemáme, my co nemáme MacBooka, tak se nám nic netočí. Už se nám to spouští, vidíme se? No, já vidím tu tvou obrazovku a na tvé obrazovce vidím Martina, hlavně. To je moc pěkný. Tak ještě jednou to zkusíme. Poprosíme o... Už se nám to děje. Tak já ještě zkusím jednou nasdílet obrazovku. Já zatím, než to budeš, tak tady odpovím na otázku, kde by se daly najít aplikace. Hned, Slávku, vydrž. Po skončení budou všechny k dispozici. Máme pro vás připravený v přehledné tabulce, takže na všechny dostanete odkazy, na ty, co o nich tady mluvil Martin, i o těch, co bude mluvit Slávek. Takže chviličku vydržte. Slávku, vidíte obrazovku mého iPadu? Vidíme, co vidět máme. Super, perfektní. Takže já jsem si to pro vás připravil, takže mám spuštěný všechny ty aplikace vlastně v multitaskingu iPadu. A první aplikaci, kterou si teď pustíme, bude ten Color Mix. To znamená, že rozpohybujeme ty omalovánky, o kterých mluvil Martin Lána. Tak už se nám ten program spouští. On říkal, že potřebujeme marker. Tak jdeme na to. Tak, my si připravíme nějakou omalovánku jako marker. A teď se nám stane tohle. Takže
Takže viděli jste, jak se může ten marker rozpohybovat. My to používáme třeba ve škole proto, když děti nechtějí moc, nerady malují, tak aby s námi nějak začaly spolupracovat, tak jim dáme vymalovat takovýhle krásný obrázek, omalovánku, a když to budou mít hezky vymalováno, tak se nám ten obrázek rozhýbe. Ono to samozřejmě funguje i bez vymalování. Já tady mám ještě další obrázek, takže zkusíme se podívat, co udělá drak. Tak viděli jste, že drak chrlí oheň kolem vlastně sebe. Omalovánko mi vymalovala dcera, měla taky co dělat, tak jsem zapojil celou rodinu. Tak ještě se můžeme podívat na jeden obrázek. Martin ho taky ukazoval. Tak a to byla bota. Tak ta bota se nám takhle roztančí, tady můžu mluvit, protože ten zvuk není příliš hlasitý, tam ty ostatní zvuky byly hlasité, a když stlumím zvuk té aplikace, tak stlumím i zvuk v tom hangoutu. Takže takhle se hýbe bota do rytmu nějaké písničky, dítě různě dobit, v podstatě můžeme použít při výtvarné výchově. Tak těch omalovánek na serveru Colarmix existuje víc. Ty omalovánky se dokupují, občas jsou některé i freewareové, jsou občas slevy, takže je možné si zaplatit nebo předplatit bezplatně, získat další omalovánky. Teď je jich tam kolem 10, 15, takže pokud máte dlouhou chvíli nebo máte chuť, tak můžete nakupovat tyhle ty mustry, tyhle ty markry, jak jim říkáme. No a v Polsku jsou trošku dál ve využívání té rozšířené reality. Teď si ukážeme aplikaci, která se jmenuje Gnězno 3D. A pokud jste dávali pozor při hodinách dějepisu, tak vám to místo připadá povědomé. V roce 1038 Hnězdno dobil Břetislav, takzvaný český Achilles, syn Oldřicha a Boženy, a nechal vypálit to hradiště a nechal vyplenit katedrálu Panny Marie, kde byly ostatky svatého Vojtěcha, a ty byly přivezeny do Prahy. A my se na to hnězdenské hradiště můžeme podívat, protože Poláci připravili takovou perfektní aplikaci, takový perfektní marker, kdy můžeme být svědkem života na tom hradišti. Takže já to spouštím. Tak vidíte, že to je opravdu v polštině. Tak a už jsme na Hnězdenském panství a můžeme se podívat teďko právě i do té katedrály, kterou tady vidíte. Se to dneska příliš nechce dařit. Tak já se pokusím najít na katedrálu. Tak. Můžete vidět i život v jiných částech toho hradiště. Hej, kluče. Tak, teďko právě jsme v katedrále Panny Marie a vidíte v podstatě její zákulisí. Tak. No a my se můžeme podívat kdekoliv po tom hradišti. Takže klidně do předhradí. Můžeme se podívat i, jak na tom hnězdenském hradišti žili poddaní. Je tady i hřbitov. Je možný se podívat třeba i do lázní, které fungují
jako taková sauna. Tady zrovna máme ukázku. Steam bath. Jo, vidíte, že to i mluví. Já se pokusím tam dostat. Takže tady vidíte, jak vypadá taková lázeň. Určitě si vzpomínáte na dějepis a jak to vypadalo ve starověkých římských lázních, tak takhle vypadají vlastně lázně na Hnězdenském hradišti, podobné finské sauně. Tak. Tak, Hnězdno opustíme. Ty markery můžete používat jak barevné, tak černobílé. My si teď ukážeme české aplikace. V Čechách vznikly taky takové úžasné věci. Na starosti nebo na svědomí je má firma Vectoro. My jsme se dokonce s kolegyní Petrou Boháčkovou vydali na takovou letní výpravu do Prahy, kdy jsme zjistili, že existuje takzvaný Magic Cards. Měl tam být Pražský hrad a měl se objevit ve 3D. Na té výpravě jsme ten pohled neobjevili, takže jsme pak napsali do firmy a ta nám tedy plady zaslala, jinak stojí něco kolem 40 korun. Můžeme se podívat, co nám to udělá s takovým obyčejným pohledem, který pošleme příbuzným do na jejich adresu. Na tom pohledu je napsáno, že si mají stáhnout aplikaci. Tak, já už to hledám. Ale mám tmu. Aha, už to chápu, já si držím objektiv. Tak, a teď se před námi objevil 3D Pražský hrad. A nad Pražským hradem nám taky tady letí balón. No a aplikace má i zvuk, takže můžeme si spustit zvon. Tak a je možný i fotit, vidíte tady foťáček. My většinou na semináři ukazujeme to, že si vyfotíme plochu iPadu, děláme screenshot, potom si to načteme do nějaké aplikace, která nám simuluje bílou tabuli a můžeme si ten Pražský hrad pomocí vlastně tužek, barev popsat, kde co na tom hradě je a připravit tak děti třeba na exkurzi na Pražském hradě. Takže děti určitě zajímá, kde úřaduje pan prezident, kde je Zlatá brána, kde se schovávají korunovační klenoty, takže k tomu může ta aplikace sloužit nebo k nějakému vypravování. Takže to byla aplikace firmy Vectoro. No a firma Vectoro spolupracovala i s naším nejznámějším dětským nakladatelstvím Albatros a dala dohromady takovou perfektní knížku. Ta knížka se jmenuje Pufík z pohádkové lhoty. A vlastně vyčtete v knížce text a stáhnete si k ní aplikaci. Ilustrace v té knížce na dvou straně fungují právě jako markery, takže my se podíváme na to, jaké dobrodružství může dítě zažít právě tady v Pufíkovi z pohádkové lhoty. Tak, já jsem se našel jednu z těch dvou stran. Ahoj, ta jahoda. Běž, já jsem ma. Běží liška k táboru, přeskakuje závoru. Ježek za ní pospíchá, liška strachy nedýchá. Jeď, Pepíku, jeď za ní, doženeš ji na saní. Takže taková ukázka těch dvou stran. Je tam asi šest, tak já ještě vyberu aspoň jednu, aby se z toho něco měli. Takže tady ten Pufík je u nějaké velryby. Vidíte asi stejné postavičky. Mega sardinko, halo. Nazdar Pufíku, nazdar Pepíku. Tak, takže takhle to může vypadat v knížce. Já ještě ukážu, jak ta knížka vypadá tady přes ten monster Pufík z pohádkové lhoty. Stojí asi 250 korun a zodpovídala za ní firma Vectoro. Takže to je taková česká věc.
No a teďko se podíváme, Martin nám ukazoval vesmír, tak to nás taky nesmírně zajímá, protože z Ameriky se k nám dostává spousty zajímavých knih. My se podíváme na takzvaný e-solar, sluneční soustavu. Tuhle knížku jsme objevili teprve nedávno, naště existuje v podobě dinosaurů, takže my se podíváme na sluneční soustavu. Tady vidíte vlastně úvodní obrazovku, která nám ukazuje slunce a ty planety, které ve sluneční soustavě jsou. Je to popis, jak to funguje, a pak je tu hra i získej knížku, takže se dostanete přímo k objednání, takže si pustíme hru. No a vždycky v té knížce je ukázka toho, že je tam nějaký ten marker, takhle si zpomalujeme běhání té sluneční soustavy a můžeme si spodobnit přímo ty planety, které jsou tady dole. Takže teď vidíme Zemi, můžeme klidně se podívat na Saturn. Můžeme ho pomocí dvou prstů, můžeme se podívat i na naši nejbližší hvězdu, na Slunce. A můžeme se podívat i na nejvzdálenější planety naší sluneční soustavy, zvětšovat je, zmenšovat. Těch věcí je tam hodně, děti mají určitě rádi, když si takhle v ruce tu planetu mohou v uvozovkách potěžkat a podržet. Tak, můžeme se podívat i na to, jak to bude vypadat na měsíci, třeba až se tam rozhodneme žít. Takže teď jsme u nějakého kráteru a je tam základna, na které bychom mohli vegetovat, až si případně zničíme Zemi natolik, že tu nebude možné žít. Nebo se můžeme podívat na to, jak bude vypadat třeba výtah z měsíce k nějaké orbitální lodi. Tady si můžeme pustit ten výtah směrem nahoru a už cestujeme s výtahem směrem do oblak k nějaké mezistanici, odkud bychom se nalodili na vesmírnou loď směrem na Zemi. Takže takhle vypadá vesmírný výtah. Těch věcí je tady opravdu hodně, třeba rudá planeta. Martin ukazoval vozítko Curiosity, to je tady taky. A s vozítkem Curiosity můžeme jezdit i tady. Tady nám vozítko Curiosity vyjede ven a cestuje po naší pracovně. Tak vidíte, že nás opustilo a mám ho tamhle někde na skříni. No a tohle je určitě větší zábava, než o tom dětem vypravovat, když si to můžou takhle pustit. Tady třeba máme nějakou orbitální stanici, která bude putovat na Mars, nebo se budeme připravovat na život na Marsu. Takže takhle to může vypadat, z obrázky se nechá hýbat. Vidíte, že je tam fotoaparát, takže si ten obrázek můžeme vyfotografovat a můžeme ho pak používat jako fotografii, můžeme ji sdílet s našimi příbuznými, kamarády a podobně. Takže já to ještě jednou zopakuju, abyste takové aplikace mohli použít, tak potřebujete marker, a potřebujete vlastně nějaké zařízení, na kterém si spustíte staženou aplikaci. Některé z nich jsou zdarma, některé jsou za mírný poplatek, ale zažijete s nimi dobrodružství, která stojí za to. Tak, to je ode mě asi všechno. Takže já děkuju. Já jenom chci říct, že těchto těch aplikací je veliké množství, že když jsme to připravovali, tak jsme to probrali, aby jsme případné posluchače zcela nezahltili, ale pokud si sami projdou příslušné story ke svým zařízením a budou hledat něco, co má písmenka AR, tak s největší pravděpodobností najdou další a další věci a budou stejně zajímavé jako ty, co jsme viděli tady. A mám tady... Je problém vybrat ty nejzajímavější, protože oni jsou všechny velmi zajímaví a svým způsobem okouzlující. Přesně tak. Já tady mám jednu takovou poznámku, že třeba až Seznam dodělá betu svých map, tak si budeme podobně v 3D moc prohlížet přímo celou Českou republiku, psal Pavel Hodál. Takže na to se určitě všichni těšíme. A pak tady mám jednu otázku, Pojďme si říci, jak by v bodech
probíhala hodina, kdy jste aplikaci na vesmírnou stanici využil a jaký byl cíl této aktivity? A měli nějaké pracovní listy, nebo to byl jen úvod hodiny? Ptá se Markéta. Martina, je to určitě na tebe směřovaný. Když jsi mluvil... U té, jakoby třeba jsem tu aplikaci, co třeba teďka jste viděli, tak já jsem ji třeba jakoby reálně nepoužíval, jsem používal třeba něco o kuriozity, který jsme třeba vyhrávali, protože já učím hlavně informatiku, ale v podstatě dovedu přesně to, co teďka ta paní popsala, jak se to prostě vymyslela, nebo pán, teď jsem přeslech, jestli to byl pán nebo paní. Slečna, tak se omlouvám, tak slečna. Tak přesně to je tak, já vlastně můžu říct trhle vozítku, můžeme se na něj podívat, můžu si k tomu vyrobit nějaké pracovní listy a vlastně můžu ty informace vyhledat samozřejmě, můžu vám ukázat, jak jim můžu dát buď nějaký pracovní listy pro toho ročníku, jak budou starý ty děti, tak můžou vlastně vyhledávat ty informace, zapsat je, můžou nakreslit ještě jakoby další. Myslím, že to je kombinace. Už bych to nedal čistě jako jenom jednu aplikaci, teď si s ní hrajem, ale už bych to navázal nějakých několik aktivit k tomu. To si myslím, že je vždycky dobrý. Já jsem to použil třeba jako motivaci hodiny, kdy jsme se bavili o národním obrození a vývoji odborného názvoloví, tak třeba doporučuji další aplikaci, která se jmenuje Element 4D, kterou mi přehodila právě moderátorka Jitka Rambousková. My jsme s ní zašli doma o prázdninách jarních obrovský dobrodružství, kdy jsme si lepili kostičky, pak jsme ty kostičky vlastně skenovali pomocí iPadu a oni začali spolu reagovat. No a použili jsme to právě v hodině, kdy jsme hledali, jaké je anglické názvosloví, jaké je latinské názvosloví a vlastně co z toho vzniklo v národním obrození, že my jsme ty prvky potřebovali nějak česky pojmenovat a zjistili jsme, že všechny prvky, které jsou české na ík, jsou českého původu od nějakých českých tvůrců a zůstaly nám tam prostě do dnešní doby. Jo, takže to je taková motivace hodiny dějepisu. I chemii použijeme v hodiny dějepisu. Mm-hmm. Tak. Takže myslím si, že tady otázky už žádný nejsou, takže já děkuji všem divákům. Budeme se třeba těšit zase někdy jindy. Připomínám, že aplikace najdete, záznam webináře bude opět na GeekCher, bude i na našich webech i Geek Učte s námi, i Geek Děčín, takže tam si nás můžete vyhledat a budeme se těšit někdy zase na viděnou. Pěkný večer. Mějte se hezky. Krásný večer z planety.